Děti kouzelníků jsou pochopitelně vychovávány v duchu magického světa a připravovány na studium ve škole čar a kouzel v Bradavicích, případně jiném kouzelnickém ústavu. Někteří rodiče využijí právo učit dítě doma, to je ale spíše výjimka. Většině kouzelnických dětí prostě dorazí dopis sový poštou, ve kterém se dočtou, že byli vybráni ke studiu v Bradavicích nebo jinde. Kromě takových capartů ale najdeme spoustu dětí s kouzelnými schopnostmi, které pocházejí z mudlovských rodin. Jak ty se dozvědí, že mohou studovat čáry a kouzla? O tom si povíme v dnešní Potrově hodince. Dnešní video je zároveň odměnou pro uživatele Jerryho Buldru, který podpořil kanál členstvím Merlinu v řád první třídy, čímž za odměnu získal možnost vyvolit jedno téma pro budoucí video. A musím říct, že vlastně myslel na vás, protože tohle téma vybral proto, že ho častokrát vídal pod našimi videi. Ještě než budu pokračovat, chci poděkovat nejen jemu, ale i ostatním členům, co vytrvale podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam najdete na konci videa, stejně tak děkuji všem, co od minulého videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám dnešní video bude líbit, budu moc rád, když dáte odběr tomuto kanálu a také like dnešnímu videu. Možná, že vás příběh Harryho Pottera přesvědčil o tom, že průběh přijetí do školy je stejný jako u dětí kouzelníků. Vždyť Harry, který sice měl kouzelnické rodiče, vyrůstal u svých nekouzelnických příbuzných a o tom, že má nějaké magické schopnosti, absolutně netušil. I přesto mu prostě jednoho dne přišel dopis s bradavickou pečetí a pak dalších několik poštou, jiné byly ukryty ve dvou tuctech vajec, které dorazily k darstovým přes mlékaře a aby toho nebylo málo, později zaplnili dopisy celý dům přes jejich krb. Asi stovka jich pak dorazila do levného hotelu, kde se Dursleyovi s Harrym ubytovali při snaze uniknout kouzelníkům. A nakonec, jak si jistě pamatujete, mu dopis, který si konečně mohl přečíst, přinesl Hagrid. Může se tak zdát, že v jiné rodině by rodiče nechali přečíst svou ratolest dopis a teprve pak by začali řešit, co dál. Tak toto ale nebývá. Harry mu totiž strýc s tetou neměli tajit, že je kouzelník. Stejně tak mu neměli lhát o jeho rodičích, kteří podle jejich verze zahynuli při autonehodě, po které má vlastně Harry i tu jizvu. Brumbál je informoval o všem pomocí psaní, které nechal společně s malým Harrym na prahu domu číslo 4 v Zobí ulici. A tak když Harry mu dorazil první dopis, bradavice počítali s tím, že je o svém osudu informován. Možná tady Brumbál nechal projevit svou škodolivost. Když neustále zvyšoval počet dopisů, jistě věděl, že teta a strýc Harry mu v jejich čtení brání, a tak si možná řekl, že jejich zvyšující počet jim nadělá mnoho starostí a hned žlučí. Je ale třeba projevit uznání především Vernonovi, který zarputile odmítal, aby se jeho synovec dostal k informacím o světě čar a kouzel a byl kvůli tomu dokonce ochotný nocovat v rozpadlé chatrči na ostrůvku v moři. Nakonec ředitel musel vyslat Rubeuse Hagrida, aby Harry mu předal dopis do vlastních rukou a o všem ho informoval. Právě toto je daleko spíš ta správná varianta, která potká děti z mudlovských rodin. Někdo k ním prostě musí přijít a vše jim a také jejich rodičům vysvětlit. Proto daleko lepším a přesnějším příkladem, jak toto informování probíhá, máme ze vzpomínek Albuse Brumbála. Ten dostal úkol předat dopis mladému Tomu Redlovi v sirotčinci. A tohle bude zřejmě běžný postup. Přeci jen kdyby do mudlovské rodiny jen tak dorazil dopis, ve kterém se rodiče s jejich ratolestí dočtou, že by mělo jejich dítě studovat čáry a kouzla, dost možná by to považovali za nějaký hloupý žert a dopisu se prostě zbavili. Takže v těchto případech musí do rodiny vyrazit některý ze zaměstnanců školy a vše jim objasnit. Myslím, že obvyklou součástí takové schůzky bude i demonstrace kouzelných schopností. No přeci jen, kdo by jen tak uvěřil často podivně oblečenému člověku, že pomocí hůlky může nechat předměty létat, vzplanout nebo vybuchnout. V první moment se mu možná i rodina vysměje, nebo ho bude považovat za blázna. Jak však proběhne několik mávnutí hůlkou a bude hovor plynout dál, jistě i mudlovští rodiče začnou nacházet spojitost s podivnými věcmi, které jejich syn či dcera v minulosti vykonali, a všichni začnou více a více věřit, že bradavice opravdu jsou škola čar a kouzla. Je také otázkou, jestli každé z dětí projeví zájem o studium magie. Nemáme sice žádné konkrétní informace o tom, že by někdo studium odmítnul, ale předpokládám, že za dlouhou historii školy muselo být hned několik takových potenciálních studentů. Dokonce i ve vzpomínce na mladého Toma je naznačeno, že kdyby do školy nechtěl, rozhodně tam nemusí. Otázkou pak zůstává, co nadále s takovým dítětem. Sice můžeme upravit paměť jemu i příbuzným, ale magické schopnosti v člověku zůstanou skryty. Je možné, že pokud se nerozvíjejí, začnou upadat a občas se projeví, jako tomu bylo v dětství. Stejně tak by teoreticky mohla být pravda, že setrváním v mudlovském světě vymizí úplně, ale jak jsem říkal, to už je jen spekulace. Pracovník školy pak také může doprovodit potenciálního žáka na příčnou ulici, kde si nakoupí vše potřebné. Stejně tak to nabídl Albus Brumbál Tomovi, tento ale odmítl a do magického světa se poprvé vypravil úplně sám, což rozhodně nebude běžné.
Přeci jen je to spousta nových informací, míst, lidí a také tvorů, na které narazíte, a věřím, že takové 11-leté dítě by bylo společně s rodiči velmi šokováno tím, co vidí už při vstupu do děravého kotle, protože tam rozhodně neposedávali jen kouzelníci. Na druhou stranu musím připustit, že v úvodu příběhu není tato skutečnost za stolik promyšlena. Hermiona totiž sice mluvila o tom, že měla obrovskou radost z toho, že jí dopis dorazil, už ovšem nezmínila nikoho, kdo by k ním přijel a vysvětlil jí a rodičům, jak to doopravdy je. Ani Colin Creevy, jehož otec je mlékař, nezmiňoval nic o tom, že by jeho informoval kdokoliv ze školy. Já ale předpokládám, že toto je prostě jen klasický problém prvních dvou knih, které já beru tak, že by měly být vnímány částečně odděleně od dalších. Můj názor je takový, že při jejich psaní ještě neměla J.K. Rowlingová ucelenou představu o dalších pokračováních a z toho právě vzniká i několik dalších nesrovnalostí. Třetí až sedmý díl na mě působí daleko uceleněji. Děti mudlů, obdařené kouzelnými schopnostmi, bývají informovány pracovníky školy a tím také současně předají dopis. Je také možné, že dopis v některých případech dorazí dříve než někdo ze školy, čímž by dali mudlovským dětem šanci na něj přímo zareagovat a ušetřit tím práci některému ze zaměstnanců. Obecně je to ale určitě tak, že takové děti musí být alespoň částečně informovány o světě, do kterého vstupují, a to prostě musí udělat někdo kompetentní. Když byste si to představili z vlastního pohledu, tak je dost nepravděpodobné, že na základě dopisu byste se pak vypravili na nástupiště 9¾ a někam do Londýna, do nějakého děravého kotle, o kterém jste nikdy neslyšeli a vlastně ho nikdo nezná. Do toho se prostě nepustíte jen tak na základě jednoho psaní. Potřebujete někoho, kdo vás přesvědčí, že všechno tohle je pravda a že takový život skutečně můžete žít. Já doufám, že se vám dnešní, řekl bych trošku kratší potrva hodinka líbila, a pokud ano, tak budu rád, když si vzpomenete na to, co jsem říkal na začátku videa, a ohodnotíte ho lajkem. Je jasné, že tohleto téma se asi dá celkem jednoduše domyslet, ale jak už to vlastně vymyslel Jerry, není úplně špatné tady tohle video zpracovat, protože tahle otázka se skutečně občas pod videí objevila. Pokud máte nějaký návrh na téma do budoucna, tak ho rozhodně také můžete napsat dolů do komentářů a já budu jedině rád, když se společně uvidíme u nějakého dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Komu vládne čest a práce, komu vládne čest a práce, komu vládne čest a práce, mrzí moru vládce. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel. A kdo v dobru hledá sílu, a kdo v dobru hledá sílu, a kdo v dobru hledá sílu, patří k nebelvíru. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel. Kdo má všechny fusky v páru, kdo má všechny fusky v páru, kdo má všechny fusky v páru, kouzlí vavra z páru. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel.